Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 9, cvičení 1b. Přečteme si i hned zadání slovní úlohy. Ondra jde koupit do zeleniny 1 kg mrkve a 1 kg brambor. Kolik korun potřebuje Ondra na nákup? Zadání jsme si přečetli a nyní jdeme vypracovat zápis. 1 kilogram mrkve, jenže z kterého obchodu zjistíme koupit do zeleniny. Takže v tomto obchodě 1 kilogram mrkve, 1 kilogram mrkve, 12 korun a připravíme si to v peněženkách. 1, 2,

A tady přidám také 8, takže to bude 5 a 2, 7 a ještě 1, 8. Tak, výpočet, kolik korun potřebuje Ondra na nákup. Takže 12 korun na mrkev plus 8 korun na brambory rovná se 20. Máme to v peněženkách? 10, 20, ano, a tady. 10, 15, 17, 19, 20. Výborně. I v peněženkách to máme správně. Takže nyní napíšeme odpověď, kolik korun potřebuje Ondra na nákup. Ondra potřebuje 20 korun. Ondra, velké O na začátku věty a i na začátku jména. On, d, Ondra potřebuje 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 a ještě tečka na díl potřebuje dvacet dvacet korun k o r u n. Na konci věty tečka. I druhou slovní úlohu jsme zvládli, takže teď se dejte do práce vy.